Jste proto, aby se do 2 let povinně maturovalo z matematiky? Já ne. A mám proto pár důvodů. Tím hlavním je, že když vláda připravila tuhle tu velkou změnu, tak slíbila, že se podstatně změní výuka matematiky. Taky slíbila, že se třeba změní příprava učitelů. To se bohužel nestalo a nestalo se toho daleko více. Jestli chcete vědět víc o tom, proč si myslím, že by neměla být zavedena společná maturita z matematiky, tak sledujte naši kampaň Maturita smysluplně.